Ahoj, já vás vítám u nového videa. My teda dneska máme neděli 26. Šimonek nechtěl spát po obědě, tak usl teďka. Máme 17:30, takže pecka. Myslela jsem, že půjdu uspat brzo a budu tady tohle moc udělat potom, ale udělám to teď, protože zítra má Šimonek 4 roky. To neuvěřitelné, jak to prostě uteklo. No, ale samozřejmě uděláme takovou mini oslavičku, jako měla Natálka. No a já tady mám právě balicí papír a tady pod sebou dárky a půjdu to zabalit, protože nejdou do školky zítra a budou chtít, nebo Šíma si to bude chtít určitě rozbalit hned ráno. Takže to půjdu teď zabalit a mám v plánu i potom, jak usnou, vyzdobit obyvák a už to nachystat na ráno, aby se ráno jenom jako vstalo a oslava je tady, takže... Já to půjdu zabalit, koupila jsem takové dva papíry. Jeden je teda už jako vánoční, ale já tady doufám, že tady s těma autama to vyjde na všechno. No, mám tady teda pro něho, myslím, že z toho bude úplně nejvíc poprděný právě Lego Duplo, takhle míchačka, že jo, a nevím, co to je. To není nakladač, ne? No, prostě, chápem. Takže z toho myslím, že bude úplně hotovej. Potom tady mám druhé Lego. Je to teda už jako pro starší, 5+. Ale myslím, že když mu to pomůžeme jako poskládat, myslím, že Natálka mu to pomůže možná. Takže si s tím bude jako hrát, že to je jako super, podle mě. Původně to mělo být na 24.12., ale Šimo mi to našel. Takže to dostane na narozeniny teď. No a potom tady mám teda dvě takhle puclíky, protože on to naprosto miluje. Tak myslím, že z toho bude taky úplně nadšený. Takže já to budu zabalit a schovat. No, máme skoro 9:30. Já jsem tady teda takhle nachystala aspoň balonky. A dostane i přáníčku od Natálky, hrozně krásný. No a půjdu ještě nachystat teda to občerstvení, ať to nemusím chystat ráno. Jenom to zabalím do té potravinové folie a bude hotová. To tam je dal batavku. To je přáníčku od Natálky. To ti namalovala Natálka. Hezké. Mami, ano. A jak je to? To je s jahůdkama a s malinou. Ale já to chci mít. Ale však to budeš mít na velkou oslavu, tohle taková naše malá oslava. Co mi to tam mít? Ale však jo, ale tohle je jenom malá oslava. Ale co to taky? Však Natálko to taky měla, ty máš dneska narozeniny. A v sobotu budeš mít oslavu velkou. A sfoukneš svíčku? Je! Ještě. Moje lásky, no můžeš rozbalovat. Jinak krásný ráno, no. Pepa. Já vím, co to je. Co to je? Putlíčky. Putí se chtěl s mojícou. Dobře, pravda to. Lego! Jo, to je popelář. Popeláři, no. Potom to rozděláme, jo? A můžeš další dárek. A to je to. Ještě tam máš jeden malý. A to víš, co to je. Co to je? To je popelář.
Další Pepa? Nevím. Nevíš? Ano, donese šampus potom, jo, na ty. Na ty tlapková. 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 Ale musíš to rozdělávat, jo? Tak, jdi to tam. A poslední, ježiš, a ten je veliký. Uneseš ho? Taky jsi měla takový veliký, no, jeden. Ale jiný přece. No ale rozdělej to celé. Yes. Yes. Ale to byl to pavářka. Opravářka. Je to nevydaný ty pavářka. Ne. Dobrý dárečky. Rozděláme to hned. Tady ten Kuba. Oni až v sobotu, lásenko, máš oslavu. No protože dneska je pondělí, dneska máš narozeniny, oslava bude to. A rozděláme to Lego teda? Yeah. Jo. Já vím, jak ty to dělává. A to se mi tady nevydal. Neviděl. Tak se jo, tady je. Tam mají návod, no? Je. Já vím, jak to skládat, víte. Teď to musí ti pomáhá to skládat. Jo. Jo, to je tak hodná. Mám taky, ti to zkusit poskládat. Dobře. No, ukaž to! Ukaž to, Šimi! Tyjo, teď jdeme na nějaký jeřáb. To je tady jako bordel. Chci tady skládat? Jo. Jo, tlapkovou patrolu? Půjdeme spolu jako? Dobře. Na zdraví. Nebyli to? Na zdraví. Na zdraví. A napít, Šimi? Na zdraví. No ty jsi šikulka, hezky ti to jde. Nikdo taky. Aha, dnes. Kde? Tady. A kdo tam je? Marshall. Jo, Marshall, aha. Tady je takový, vidí ho si, ty já tam rohlím. Dobře by to tapková. Toto je tady. Ty jsi frajer. Kodot. A však ty to zvládáš? Ale ty jsi frajer? Šíme, kolik už máš roku? Nevíš? Kolik máš? Ne, to jsi měl. 4! Yeah. Schovej palec. Takhle. Tak. Tak. 4! Brácha nám tam plače. Ty jsi frajer, plácni, ty jsi to poskládal. Jdeme nakrmit brášku, jo? A potom budeme skládat Lego, jo? Jo, já to tady na dobře. Není tady jak pánovi. Co, Adi? Napapat a zase spinkat. No, než jsem nakrmila Adamka, tak Šima úplně všechno rozdělal. Smíchal nám to dohromady. Takže bude pecka teďka, jako. To. Poskládat. Já to vemu. Vem si to, dobře. A jak to potom mamko bude dělat? Radost, jinak Adamek je nějaký nevrlý. Super, šikula, děkuji. Takže to spolu tady skládáme, jo? Máme asistenta. Co? Můžeš nám asistovat při skládání Lega? Co? Tam nechtěl být sám. Chce být s náma, že tady? Aha. No, frajer si. Hmm.
No, děti si hrají v pokojíčku a Adamka nějak dneska trápí bříško, že? Že se to dala takhle na sebe, protože tohle se vyprdí vždycky nejlíp. A doufám, že zabere jinak. Já jsem v noci spala 4,5 hodiny, ani to ne, tak nějak. A úplně bych šla spat. Už se nemůžu dočkat, až za 2 hodiny po obědě půjdem si lehnout. Akorát nemám nic nebo vlastně mám tam brambory uvařené, vlastně dobrý. To je... Náročný to je, když je člověk bez spánku. No a dám jak úspěšně předělat do postelky, doufám, že chvilku vydrží spínkat. Ale já tady mám právě balíček, opět z Brumly, je to v rámci jednorázové spolupráce, protože na Instagramu probíhá soutěž o voucher na 1000 korun, takže si můžete zapojit a já to rozdělám a kouknu, co jsem teda objednala. No, takže jako první tady máme kombinézu. Zateplený overálek, protože já mám vlastně všechno 50, 56 a 62, nic nemám. A hrozně se mi líbilo, že je to i s rukavičkama. Takže ideálka, určitě to unosíme. Sice Adamek pořád nosí 50, bude mít vlastně teďka měsíc, ale podle mě to začne tak rychle dohánět ty kila, že než se nadějem, tak vlastně tohle úplně bez problému unosí třeba leden, únor. Takže z Nextu potom jsem mu vzala takové boží bodičko, stupé, hotová, vypadá hrozně dobře. Je to teda z HM-ka a říkala jsem si, že to bude skvělý jako k vánočnímu stromečku, že jo? Že to bude takový jako roztomilý. Je to teda 56, ale HM-ko to má hrozně super ten materiál, takže podle mě, i když by nosil třeba náhodou 62, což teda nepočítám, ale kdyby náhodou, tak se do toho určitě obleče. No a jako poslední takový zlatý oblaček, protože mám už v hlavě vymyšlený intro a právě tohle mi tam úplně sedí a vypadá to božsky. Je to teda Fret and Flof z FNFka. Potom Šimonkovi tady má mikinky, miluje, takže to bude úplně nadšenej. Další věc zase miluje. Spidermana, takže to samý. A potom právě takový vánoční svetr a to samý. Prostě to historie u nás jako jede. Takže myslím, že se mu to taky bude líbit. A vám potom, když tak natočím reakci, jak se mu to líbilo. No a pro Natálku tady mám teda leginky. Ona, já jsem teda za to, aby nosila prostě tmavý, že jo. Protože se to hodí ke všemu, jako černá, tmavě, modrá, šeda. No ale Natálka má ráda prostě takový jako hrozný kýče. Takže jsem jí objednala tady ty leginy. Myslím, že bude nadšená. Sice já už méně, ale tak co by člověk neudělal pro dítě. No potom tady taky vánoční svetřík. Hrozně se mi líbil. Podá hrozně hezky. Z FNFka. No a jako poslední taková klasická jenom starorůžová mikinka, ale přijde mi, jakože je dost větší, když se člověk podívá jako na tohle, tak mi přijde, že je to jako velké teda. Takže nevím, jaký to má, ale přitom je to z Nextu a tam ty velikosti sedí. Nevím. Uvidíme, no. Asi myslím, že to bude nosit až příští rok. No, takže to je celý nákup. Hrajete si? Došly ještě dárky. Tady je Natálka. A Šimi? Tady máš ještě toto. Ale to dá, to teď došlo z Brumly. Legíny na ty, barevný, super. Ale máš tam 3 mikinky. Svetr vánoční. Co to je za mikinu? A co ještě poslední? Tlapková patrola, na zdraví. Rabla tam máš. Na zdraví. Máš legíny, já jsem věděla, že z ní budeš mít radost. Můžeš si to oblet, jestli chceš. Tak si to obleč a potom to, ale půjdeme oprat, jo? V tom vám stejně tady bude horko, lásky. Já jsem tady uvařila teda kafe a jdu udělat teda tu fotku na Instagram soutěžní, protože jinak bych usnula. A tichučko, tady má někdo hlad zase, ale... My máme 2 hodiny a my jsme všichni kolem 11:30 usnuli. A spali jsme až doteď, že jady? Všichni 3 jsme, 4 vlastně, všichni 3 jste usnuli s mámou. Šima ještě dospává, dolehává. Budeme přebalit tady ty tvoje slovesičky.
A půjdem popot. Tady si se Šimonkem, že mu nechtěl vedle sebe tebe. A to by se to moc nebude líbit, že? Ty by zase šplínkol. Co? Tak, děti chtěli ještě rybí pomazánku. Jo. Ček, tam je nachystaný jednohubky. A ty se musíš oblec, pane. No ano, není úplně teplo. A co tam ten pán dělá? Na zdraví. Já si si, co je tady Žimenka? Co, pane? Co? Co Šimi? No, si hrajem. A kde jsou kameně? Já jsem nějaká paní. Tady jsou kamene. Ale ty velký kameně. Jaký? No takový ty fakt kameně. Nejsou v domíchávači? Nejsou, kde jsou? Už jsme měli dva kameně, ne? Takové ty kulaté. Jaký můžeš? No to kulaté. Tam je. Jo. Jo, tam je. Jinak tohle boží. Nabereš. Já nabrala ty kamene. A hodíš to. Tady, že? Sklouzavka. Mícháš kameň? Tady to má vody. Vody trošku, aha. Ty jsi takový šikulán, že já jsem dala prat pračku, uvařila kafe, tak Šimonek tady už skládá. Ty tě baví, že, poslíky? Já děti, to tam to tady někde vydal. No, děti si chvilku hrají a já to tady never ending story, peru už další, zase děcku, že jo, došlo i nové oblečení, plus ještě jsme měli v koši, takže to operem všechno. Tohle teda poskládá a potom musím, tvrdá realita, pouklízet kuchyň. Pecka. Ty tak tam stavíš. To je paráda, že? Ty kostky. Super Lego si dostal. No, my jsme si tam takovou dali dotiček, že? A jdem si zahrát tady market. Tak, nakonec se k nám přidal i Šimonek, že? Hraj s náma. Ano, pětku zaplať. Já si budu chci koupit a dodat ještě a prat samozřejmě plinky, prostě taková klasika, že? Pořád dokola. Ne, já jsem sedla k večeři, dětem jsem nachystala, respektive Natálce, Šimo si dáš vyleze z vany a dělala jsem teda brambory zapečené s mletým masem a cheddar, milujem to. Tak co, pane, půjdeme se taky koupat? Šimonek už je okoupaný, namazaný. Natálka se koupe, to by jsem to tam taky nachystala. Vypadá, že máš zase hláda, to si před chvílou jedl. To je hrozný. Ne, ty jsi tak tu s tátou. Jo, byl jsi tak hodný u tatínka. Co? Aha. No, jinak máme teda to z druhé ruky, takovou vaničku na to. No, říkala jsem, že máme vaničku z druhé ruky, Šima mi tam došel lahatý. A s takovým právě stojanem a je to naprostá pecka, mám to takhle vedle přibalováku a hlavně po císaři jsem se nemusela nikde zohýbat, nic, jako vlastně zohýbat hlavně, že jo, takže pecka. Mám posunout jako tu vaničku. Nechci si jít první pro pyžamo? To je brácha. Ale, kde si to tady čachá? Jinak, když na sobě nemá tu plínu. Tak úplně šílený hřev. A ty máš hládeček. Co? Dobře. Ještě. Sýr. Ano, já už natáčím. A ty to schovej. Antibiotika. Aha, 4 minuty máme ještě, dobrý. Chci schovat ještě pucle, ne, miláčku, už půjdem spinkat. Tak si schoval očičko, jako. Zase, dívej. No, mamka to tam půjde uklidit, vanu a tak, a půjdem spinkat, ještě mamka je do sprchy, jako hotovo. Náročný, když jsou doma. No, já už se s váma teda rozloučím.
A vlastně příště se na vás budem těšit. Příště se na vás budem těšit u prvního vlogmasu. Takže se mějte hezky, ahoj. Ahoj.